Původně románský hrad Hartenberg byl založen patrně již na konci 12. století ministeriálním rodem pánů z Hartenberka na skalnaté ostrožně nad říčkou Svatovou, severozápadně od dnešního Sokolova. V roku 1426 byl hrad dobyt a vypleněn husitským hitmanem Jakoubkem z Vřesovic. Splundrovaný hrad byl následně obnoven a bylo vylepšeno jeho opevnění. V roce 1471 byla ve druhém patře paláce zřízena honosná hradní kaple svatých tří králů. Počátkem 17. století započala za písniců postupná rozsáhlá přestavba původního hradu na pohodlný renesanční zámek. Během bojů 30leté války však utrpěl Hartenberg další velké škody a následně v roku 1668 dokonce vyhořel. Při barokní obnově získal zdejší zámecký areál dnešní konečnou podobu. V letech 1819 až 1823 na zdejším zámku pobýval významný německý básník a učenec Johann Wolfgang von Goethe. Poslední úpravy zámku proběhly v průběhu 19. století za Auersperku a soustředili se především na úpravy interiéru a odstranění posledních zbytků původního gotického opevnění hradu. Po roce 1945 byl nakonec bývalý zámek vyvlastněn a ocitl se pod správou státních lesů Sokolov a později státního statku Hřebeny, kterému sloužil především jako sípka a skladiště. V neudržovaném objektu se nakonec pod tíhou obilí a brambor začaly propadat stropy a zámek postupně značně zchátral. Počátkem 70. let 20. století se objevily první snahy areál zdevastovaného zámku zachránit. Nenašel se však nikdy dostatek potřebných prostředků. Opuštěný areál se posléze stal terčem nejrůznějších vandalů a nenechavců. Jeho zkázu nakonec završily úmyslně založené požáry v letech 1985 a 1991, které bývalý zámecký areál přivedly na pokraj zkázy. Dokonce se tehdy uvažovalo o kompletním odstranění tohoto historického objektu. Koncem 20. století se stal novým vlastníkem zchátralého areálu bývalého zámku soukromý majitel Bedřich Loos, který se snaží s pomocí četných dobrovolníků areál postupně zachránit.